jmenuji se Honza Liška a právě se nacházíme v brněnském Element Baru. Element je casual dining, restaurace a bar, kde se zaměřujeme na sezónní a lokální produkty, ale rádi se inspirujeme technikami z celého světa. Eminente Room jsme si vybrali proto, protože u nás je produkt na prvním místě. Připravil jsem si pro vás koktejl s názvem Stařec a moře. Skládá se z blendu rumu Eminente, sherry, Puntemes, Artbeck a Peters.